Poldenc v podání Romana Pecka. Už za chvilku ale uvidíte, jak to vypadá v podání profíka. Nikam neodcházejte. Tak takhle vypadal pole dance v podání Romana. A teď se podíváme na ten stejný sport, opět v mužském podání, ovšem na profesionální úrovni. Bez urážky Romane. A teď se přemístíme na Kanárské ostrovy a to přímo na soustředění našich nejlepších plavců. Máme pro vás jejich běžný den ovšem očima reprezentantky a držitelky několika cených kovů z mistrovství světa a Evropy, Simony Kubové. Letem světem zase po týdnu zabrousíme i na sociální sítě sportovců. Tam se totiž vždycky najde něco zajímavého. Petr Vakoč je hvězda české silniční cyklistiky, která ale málem měla po kariéře. Letos v lednu ho totiž srazil nákladák na soustředění v Jihoafrické republice a doslova bojoval o život. Dnes se rozloučíme parádní basketbalovou akcí. Asi inspirace v krasobruslení, nebo co? Sledujte nás na Instagramu a Facebooku a u Sportstáru se vidíme zase příští neděli.